znamená, když je prostředí věnec, Vánoce jsou blízko. Zavolujeme první neděli jednu svíčku a dneska už svítí všechny čtyři. Dobře nám to pokračuje. Znáte to, děti, jak jsme někdy netrpěli, čekáte rádi na srdce. Já teda nerad, já vždycky už jsem rád, když to mám hned, když maminka třeba chystá oběd a mám hlad, tak už bych chtěl hned. A když to není, tak se to usteká, anebo vy možná někdy zavrčíte, že už to chcete, už aby to bylo. A my dospělí, my někdy máme slovnici zdávat, říkáme, kdo ví, jestli to vůbec bude. A kdo ví, jak to v životě dopadne. Tak to je naše zkušenost. Tak to je od naše trpělivosti, že jsme vlastně netrpěli. A ještě vám povím jeden obraz, který si dovedete představit. Někteří z vás, děti, máte už sourozence. A když ten sourozenec chtěl přijít, tak vám prozradil, že maminka čeká dítě. No, nejdřív to není vidět, když maminka čeká dítě, ale pak jo. Jak jste to poznali? Máma měla čím dál větší břicho. A pak jste si třeba vám uvěděla, že jste si mohli sáhnout. A tak jste zase museli být trpělivý a tak vám dalo hlavu, jestli se dá nějaký kontaktu. A nevěděli jste, kdy to bude. A maminka musela mít taky velkou trpělivost, než jiný to přijeli. A pak je ta pravá chvíle, maminka už to pak ví, už se bude rodit. A pak je trochu pláče, maminka pláče, ale už je na světě a je hodně vidíte, je tady další člověk. Tak to zase se vním. Tím přirovnáním jsem chtěl říct, že všechno má svůj čas, že musíme mít trpělivost. I děťátko, když se rodí, tak musí přijít ten právý čas a my musíme trpělivost, než to bude. A teď se vrátím k tomu věnci. Adventní věnec, adventní příklad. A my musíme mít trpělivost. Trpělivost, než Pán Ježíš zase přijde. No já vy můžete říct, ale to už se vám to dávno, a to je na tisíce lety. No, to je pravda. Ale my věříme, že znovu přijde. A pak můžete říct, no ale oni byli taky Vánoce, oni jsme slavili taky. A každý rok nejenom my, ale křesťané po celém světě. V našem městě v mnoha kostelích, v katolickém, baptistickém, ve všech kostelích si připomínáme to stejné, učíme se trpělivosti a čekáme, že Pán Bůh k nám zase přijde, že si budeme moc připomínat, že Ježíš je s námi. A nejenom, že si to připomínáme, ale připomínali si to také vaše maminky a tatínkové, když byli malí. A dokonce i vaše babička, kdybyste se zeptali a dědeček, tak si vzpomenou, jak si to připomínali, tuhle tu slavnost, tohle očekávání narození Ježíše, jak si připomínali i na to. Že se zkrátka musíme trpělivě učit vyhlížet Pána Boha, Ježíše vedle. Ano, i dospělí to známe, je raven a trpělivostí přijedí dost. I nás může napadnout, jak to bylo, jak to je. Každý rok čekáme a může zase přijde Boží království, anebo je to nějak jinak. Ale pojďme do kostela, abychom se ujistili o tom, že Pán Bůh své sliby vyplní. A že nemusíme mít obavy, ale že je potřeba mít trpělivost. Ježíš nás tam také v tom čekání chtěl utrpět, a ještě jeden obraz užil, protože dnes to poslední snad zapojím.
prohlášení. Nejprve narozeniny. 21. prosince mají narozeniny. Sestra Ester Sikorová, František a Klára Víčkovi a sestra Tereza Peskotová. Pro všechny vyprošujeme Boží požehnání a srdečně blahopřejeme. Týdnu. Pondělí na 20 hodin je poslední zkouška jednotka v letošním roce. Úterý do 9.30 klub rodičů a dětí. Ve středu nebudou ani středečníci, ani náboženství. Pozvání. Ve středu naopak zveme na pomoce uskupení Karmina 2. Bude to zde v kapli hodinu letu. Dnes chceme poděkovat všem, kteří se účastnili dnešní besídky, jak její přípravy, tak samotné účinkování na vystoupení. Na štědrý den srdečně zveme na půlnoční zde v kapli ve 22.00. Takže půlnoční ve 22.00. 22.00. 10 hodin večer. Neděli na první svátek vánoční, bohoslužby v 9.30. Bude vyslouhována večeře v Páně. Dále bych vás rád pozval po bohoslužbách na psaní odpisu na spravedlivě stíhání a služení Amnesty Internacional. Na to vás blíže pozvat na Kusina. A ještě po bohoslužbách během toho, co třeba někdy bude psát odpis, to můžete hned tak nevyhodit za to, co všichni bude zjistit na Amnesty. S tím máme fotografa, který je na to specialista, betlémský fotograf a má na to správný filtr. Takže pak přijďte, můžete se vyfotit a dostanete pak fotografii jako z kostela, z desítky. Takže neváhejte a využijte to toho. Thank you.
přišla z diakonie dárky k Vánocům, co jste si objednali v kanceláři, jak vyzvedněte. To stejné tak víno z diakonie Rostislav v kanceláři, kdo si ho objednal, jak vyzvedněte. Mám ještě něco ohlásit? Chcete něco připojit? Tak postaneme k přímluvě. Pane Ježíši Kriste, děkujeme, že smíme vyhlížet dalšího příchodu. Děkujeme, že jsme dnes mohli zpřítomnit si příběh o tvém narození. Ty víš o našich cestách. Víš, že naše cesty k tobě jsou někdy složité, že nebudou naplněny. Ale věříme, že ty nás svým slovem vždy znovu zveš. Děkujeme za dnešní den. Děkujeme za naše shromáždění. Děkujeme za náš zbor církve. A společně se chceme modlit za ty, kteří žijí v nenávisti, ve hněvu. Prosíme, přemáhej v nich noc temnoty. Urovnej jim cestu k druhým. Modlíme se za ty, kteří mají tvrdé srdce. Prosíme, dávej nám pokoru, abychom mohli přijmout Spasitele narozeného v chudobě a bez rozdílu. Prosíme za nás, nám přirostlo srdce pozemským věcem. A jsme někdy plní sobectví. Osvoboď nás z našeho otroctví a dej nám nalézt rozdílu do tebe. Pane, modlíme se také za ty, kteří mají zájmy. Potěš tě a dej, jak zaslechneme zvěst, že jsi ty pro nás přišel. Prosíme, v modlitbě, kterou nás naučil Ježíš. Otče náš, který jsi v nebesi, posvěť se jménem tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš nynější, dej nám dnes, a odpusť nám všechny naše viny, které činíme, odpouštíme našim viníkům. A nás zkušení, ale zbav nás zlého, nebo tvé je skvělost, i moc, i sláva, i na věky. Slyšme ještě z Matoušova evangelia z 3. kapitoly 8. až 10. verš, kde čteme. Neste tedy ovoce, které ukazuje, že činíte pokání. Nemyslete si, že můžete říci, náš otec je Abraham. Pravím vám, že Bůh může Abrahamovi stvořit děti z tohoto kamení. A vyprosme si Boží požehnání. Sám ten Pán pokoje, dej vám vždycky pokoj všem jakým způsobem. Pán Bůh, když se všemi vámi. Amen. Budeme zpívat píseň slávy, Pán přichází opět, 276. A děti dostanou sáčky a pomalovánky za dnešní. Yes,
Lia. No, to jsou všechno děti, kteří buď tady jsou, nebo chodí na klub, nebo se v našem chodu objevili během roku, tak všechny děti, které za tomhle roce, který uplynul, byly, tak tady mají perníček. A tak až bude posvátná, tak zase přijďte a dostanete každý svůj perníček. Vlastně za to děti. Tím naše zhromáždění končí. Přeji vám dobrý náhodou. Radostné svátky a požehnaný čas vánoční. Zdržte se na kávu, na čaj, na kávě, a kukově. Thank you.
černočervený světlo u těch jesliček? Jo, jsou to vaše pečky? Jakkoliv, no. Jo?